Slovenské nezávislé vývojářské studio Free Division zažívají nelehké dny. Free Division stojí za hrou Workers and Resources Soviet Republic, což je taková sovětská hardkorová verze SimCity. Workers and Resources se těšilo docela velkému zájmu a bylo smazáno ze Steamu, a nejen z něj. Ptáte se proč? Že by kvůli názvu? No, to vůbec ne. Postaral se o to jeden fanoušek hry. Ten má totiž za to, že se velkým dílem podílel na realistickém režimu této hry. Ve skutečnosti ale napsal návod, jak hru hrát více reálně. A to je vše. Jeho návod byl oblíbený, ale rozhodně ne jediný. I přesto, že studio chtělo přidat fanouškovo jméno do titulku, protože si uvědomovalo jeho podíl na projektu, tak to nestačilo. Nahlásil proto porušení DMCA samotnému Steamu a jelikož fanoušek disponuje právnickou licencí, tak Steamu dle všeho místo ověřování stačil prostě podpis právníka k tomu, aby hra byla stažena z jejich obchodu. A hodně podobné kroky aplikoval i k tomu, aby stáhl některé videa o této hře z YouTube. Studio samozřejmě bude podnikat kroky, protože pravda je dle všeho na jejich straně. No a co si myslíte vy o této, ale to je moje bábovička, kauze vy?